kamarád tam napsal krásnou věc, že díky vlastně Václavu Havlovi můžeme o komunismu my mladí mluvit jako o historii. Takže protože se mi to hodně líbilo, tato věta. Takže jsem vděčná. A byl to jako skvělý spisovatel, dramatik a ty díla jsou prostě přínosné. Byl to pro nás člověk, kterého si asi hodně vážíme, protože byl osobností, která se nebude asi opakovat po dlouhou dobu, jako jedním z mála, kteří dokázali, řekl bych, usmířit prostě lidi různého názoru, dokázal se vcítit asi do pocitů lidí od prostě velkých intelektuálů až po obyčejné, dokázal s náma hovořit. Měli jsme ho rádi, já myslím, že bude chybět všem. Přišel jsem uctít pana prezidenta, protože s ním mám spjatou velkou část jeho života. A je to člověk historický významu, který přinesl svobodu pro naší zemi a to si myslím, že je obrovsky důležitá událost. Mně přišlo hrozně nespravedlivý, když někteří lidé říkali, nebo dělali si z něho legraci, když on mluvil o tom, že pravda a láska zvítězí, protože to je strašně důležitý a mělo by se to domyslet. Takže je to hrozně důležitý, aspoň něco si z toho vzít. A je to hrozně zlomový, je to vlastně odchází strašně velký kus té doby, která byla.